Takže čau lidi, prozkoumáváme tady tu půdu, tady s ním i, to je světýlko, tady je čičinka, no ta čičinka dá si sama a asi je tam něco vzadu, tam, co, já jdu. A je pozdě večer. Tady je náš stromeček, je zabalený. Ty to asi nepřelozíme. Přelezeme. Jdu. Ty koko, co to bylo? Já nevím. To bolí. Tak já tak to jdu prolíst. Co znovu? Ježiš. Fuj, tolik pavučin. Hnusný. Jdeme dát. Nevím, jestli chceš. Ty? No, já bych se tady podíval, protože jsou tady pavučiny, já se bojím pavouku. Tady. Slyšel jsi? Hej. A to je divný. To je úplně všude. Zase nějaký dřevo. Tak jo, lidi, my asi už půjdeme na zpátek. Počkej. Proč se to hejbe? Ale my u těch pytlů máme východ. Čičinka, jde pryč. Tak jdem asi. Normálně. Co to bylo? Co to je? Utíkáme. Utíkáme, rychle. Dělej. Tak to bude konec videa a my utíkáme dolů.